před čtyřmi a půl lety paní učitelka Loudová v rámci rodinné výchovy a občanské výchovy přišla s takovou myšlenkou uspořádat pro naše žáky, žáky z 8. a 9. ročníků žákovský ples s tím, že v rámci těchto výuk tak učila děti tančit, takže se to pochopilo, přijalo značením a vlastně čtvrtým rokem dneska máme žákovský ples pro žáky 8. a 9. ročníků. Vždycky v průběhu toho pololetí paní učitelka je připravuje, učí je základní tance, polku, valčík, valc, jive, čaču, mazurku a potom vlastně žáci tyhle ty svoje naučené tance, tanečky tady předvádějí v besedním domě. Takže vážené mladé slečny, vážení mladí pánové, dovolte mi, abych vás všechny přivítal v prostorách besedního domu ve Vyškově při příležitosti konání čtvrtého plesu žáků 8. a 9. ročníků základní školy Nádražní 5 ve Vyškově. Je úžasné vás tady vidět v nádherných společenských robách. Já chci říct jen to, že vám hrozně moc držím palce. Rád jsem přijal pozvání na vaši dnešní odpolední akci a chtěl bych popřát všem přítomným pánům tanečníkům pevný krok, přítomným slečnám tanečnicím, co nejméně pošlapané střevíce. Od 7. třídy do 9. vlastně se snažíme dělat vystoupení do školy.